Je termotriko. Funkční tričko. Funkční tričko Kipsta. Ano, používám termotričko, protože dobře saje pot a v zimě v některých halách bývá zima, takže mě i zahřeje. Bez funkčního prádla si svůj trénink nebo zápas vůbec nedovedu představit. Je to nedílná součást mého vybavení a je to zejména, protože mě udržuje v suchu a odvádí vlastně pot z těla. Nemusím se soustředit na to, jestli jsem spocená, protože to vlastně všechno pohltí a můžu se soustředit na svůj výkon. Tak vlastně v zimě si nedovedu představit vůbec bez něj hrát. Myslím, že bych asi umrzla. Ano, používám ho na turistiku, protože v rámci odpočinku dost často chodíme se synem do přírody a používáme ho celá rodina. Jo, určitě je výborné třeba na turistiku nebo na kolo si ho můžu vzít. Nosím funkční prádlo i mimo florbal, jezdím na motorce, takže občas ho využívám i vlastně pod motorkářské věci, protože to odvádí vlhkost. Termotriko, díky. Tak jo.